Základní postoj, prosím. Pravo, bok. Vytočte druh, prosím. Pohled dopředu, pohled dopředu. Vidíte se před sebe, prosím. Před sebe, ne? Jako na spoluzávodnici, před sebou. Děkuji, uvolněte a proveďte vpravo, bok. Děkuji. Vpravo, bok. Děkuji, vytočte dluh, prosím. Dopředu se dívejte před sebe na spoluzávodnici. Děkuji, uvolněte a proveďte vpravo bok. Děkuji vám.